Pěkný podvečer, vážení. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí náš milý host Monika Piloni. Nebudu to zdržovat, Moniko, vítám tě tady. Děkuji a já zdravím všechny posluchače taktéž. A samozřejmě, že tady s námi sedí ve studiu také Martin Dukát. Martine. Hezký den, vážení posluchači, hezký večer. Já vás vítám, dneska jsme trošku méně nahlas, takže si to někteří posluchači, kteří si to chtěli, tak si to můžou vyzkoušet, jak jim to bude vyhovovat. Takže abych to nezdržoval, vás samozřejmě zdravím, jak Moniku Piloni, tak samozřejmě naší redaktorku Soňu Zikmundovou. Takže prosím, máte prostor. Děkujeme, Martine, a my se nebudeme dlouho zdržovat nějakými podrobnostmi. Konec konců Moniku Piloni všichni znáte, znáte ji z Facebooku, znáte ji z Parlamentních listů a také z pořadů, ve kterých vystupuje u nás v rádiu. Moniko, podíváme se na Itálii, která je v hledáčku velmi často, protože je tam jakási situace, přímo bych řekla krizová, padla vláda a má být ustanovena vláda nová. My jsme tady minule, když se tady u nás byla, tak to bylo ještě v takové, řekla bych, docela pohodě. A v současné době je to tam skutečně v Itálii otevřené, vře to tam a my máme sice od tebe nějaké informace, ale co se týká mainstreamu, tak mainstream informuje tak nějak podivně. My v podstatě nemáme přesné informace. Takže já tě poprosím, o co tam vlastně jde. A chtěla jsem se zeptat, mnozí vyčítají Matteu Salvinimu, že může za tuto situaci on. Budeš tak laskavá a vysvětlíš nám všem, o co tam vlastně šlo, o co tam jde a o co tam půjde. Velice ráda. Uvědomuji si, že ta situace v Itálii je opravdu nepřehledná. Je to strašný guláš už samo o sobě, když to funguje a když to nefunguje, tak je to nepochopitelný. Nepochopitelný z toho důvodu, že Itálie táhne za sebou prakticky ještě z minulosti spousta těchto vazeb, aby se teda pochopilo, proč, kdo, co a jak udělal, tak je to opravdu, zasahuje to hodně do daleké minulosti. Nicméně je zde teda už jasný dneska, no, oproti třeba ještě před týdnem nebo dvěma týdny, sled věcí, jak se mají, vylezlo na povrch spousta špíny, která byla dělána za našimi zády lidmi, u kterých by si to člověk asi ani nepředstavil, protože slušný člověk hned nepodezírá člověka, který má určitou, jak to říct, určitou zodpovědnost vůči celému státu, jako je například premiér. A je to potřeba teda, bohužel musím to teda opravdu začít vykládat malinko obšírněji, jinak se to prostě nedá opravdu pochopit. Ono to bude těžký pochopit i tak. Nicméně začnu takhle. Dnes je každému každopádně jasný, že na Ligu, na Salviniho Ligu, na Salviniho byl organizovaný puč. To je naprosto jasný. Je to zorganizovaný samozřejmě i za pomocí lidí z Evropské unie. Má v tom prsty Merkel, má v tom prsty Macron a ostatní loutky Evropské komise. A samozřejmě toto všechno bylo možné uskutečnit za pomocí premiéra Conteho. A samozřejmě i těch teda pěti hvězdiček, hnutí pěti hvězd, které on vlastně celou dobu naší vlády, naší koalice s hvězdama podporoval a za našimi zády dokonce
i před Merkelovou se snažil se domluvit, aby, nebo jak to udělat, aby teda těm hvězdičkám se pomohlo a tak dále. Samozřejmě za to paní Merkelová dostala teda hlasy 5 hvězdiček, když se volilo teda, když se volila Ursula von der Leyen. Podotknu, že teda těch europoslanců hnutí 5 hvězd je 14 a všichni víme, kolik hlasů Ursule von der Leyen chybělo, jenom 9. Ano, jenom 9. Takže to je jedna věc. Vše mělo počátek už hodně měsíců dopředu, protože řekněme, že my jsme nějakým způsobem začínali mít pochybnosti v lednu tohoto roku, kdy teda se vlastně ukázal takový ten první vyloženě ostrý konflikt 8. tuším, že to bylo ledna, kdy Salvini odjel do Polska na plánovanou státní návštěvu a zrovna v té době byl problém právě s neziskovkovou lodí, kde teda se prostě snažili dovést do Itálie migranty, nelegální migranty a samozřejmě Salvini to nedopustil, nedovolil. Jakmile odletěl, během svých jednání na polském území se dozvěděl, že mezitím premiér Conte nasliboval tedy, že si vezme Itálie určitý počet těchto migrantů z té lodi tenkrát. Tož samozřejmě Salvini teda opravdu tenkrát se strašně namíchl, protože vlastně to byl zásah do jeho autority a přiletěl a ještě v 1 hodinu v noci, vlastně od 11 do 1 v noci si zavolal jak Di Maia, tak Conteho, aby teda jako se nastolili tady nějaký ty pravidla a tak dále, jo. Takže to byl takový ten první vyloženě krok, jako kdy prostě ho jakoby přešli. Ano. A další byl vlastně pořád v tom lednu, kdy teda byl natočen rozhovor Conteho s Merkelovou v Davosu. Ale to se objevilo až později. No samozřejmě. No ono se na to totiž ale nedávalo, ono se na to nedávalo moc velký, jako, nebo nedávalo se na tom vyloženě tak jako v tu chvíli důraz, protože tím, že to vlastně prasklo, takže se předpokládalo, že jako další takový incidenty po tom, co teda se nějakým způsobem vyjádřil Conte, ale nepopřel to, jo, v žádném případě to nepopřel. Ale to, co říkal, bylo jasné. Proti Salvinimu. Ano, je to tam přesně ono, všichni, kdo četli ty titulky a hlavně to není video, které by natočil nějaký host vyloženě jenom tak, jako, a, jako byl to vyloženě reportér a je to vlastně, to video je z televize, jo, takže ono prošlo televizním vyloženě vysíláním, jo, takže to opravdu nemůže nikdo říkat, že by to byl nějaký hoax. Já bych jenom do toho vstoupil, jenom kdyby si posluchačům řekl jenom zhruba, co tam vlastně v tom videu, vlastně o co tam šlo, jestli by si to mohla přiblížit. Díky. Ano. Šlo tam o to, že prakticky ta scéna se odehrává teda na baru, kde teda svorně Conte s Merkelovou popíjí kafe a juice a usmívají se a prakticky jako velký kamarádi si tam povídají s tím, že teda Conte jí tam vysvětluje, že teda ty hvězdy mají opravdu velké starosti z toho důvodu, že jejich konsenzus u lidí padá a tím, že Salvini uzavřel ty přístavy, tak vlastně ten konsenzus té ligy neustále stoupá. A teďkon co s tím? Prakticky se tam vyloženě zeptal Merkelovi, aby mu poradila,
teda jakým tématům se mají ty hvězdičky věnovat a jak to teda udělat. A co se týče té stránky, teda té imigrační, tak tam slíbil vyloženě nebo se kasal za úsměvem, že jo, že teda když Salvini zavře přístavy, takže on otevře letiště, že on ty lidi bude vozit prostě letadlem. Takže tam jako bylo vidět, jak Merkelovi se to líbila, ta odpověď, a svorně se tam tomu zasmáli s tím, že teda on prostě jí tam řekl, že jako přes něj prostě to jinak nejde, no, že on prostě má tuhle tu politiku, vlastně tam dalo se z toho pochopit to, že přes ty přístavy to nepůjde, ale že on to prostě zřídí tím letadlem, a dokonce, že teda mu to říkal jako Juncker, a on, že mu odpověděl Junckerovi přesně tohleto, jo, takže... Mm-hmm. Moniko, já ještě takovou informaci. Conte není členem pěti hvězd. Není. Tak, to je jenom pro doplnění. Není. Ten tam byl de facto dosazen pěti hvězdami a hlavně byl schválen Mattarellou, kterému vyhovoval. No určitě, samozřejmě. Dokonce je videonahrávka z pořadu televizního, kdy teda se přesně teda ptali Conteho jako právě na tuto otázku, protože se o tom spekulovalo, kde on řekl, že jako nebyl nikdy členem pěti hvězd a že celý život vlastně volil teda ty socany jenom minulý rok, protože byl teda dosazen jako nebo navrhnut na tom ministerské, na ten post, který zastával, tak to bylo jednou jedinkrát, kdy prej volil teda pět hvězd. Dobře, jo, to řekl jenom... přímo on sám, není tak. To žádná spekulace, řekl to v televizním pořadu, takže to je doplnění pro ty, potvrzení, že on byl celoživotně vlastně levicovej liberál a tak dále, dokonce celou dobu teďkon řekněme po tom, co teda ten Conte podal demisi, tak se začínaly pomalinku objevovat další a další informace, které byly tak dobře skované, že opravdu to si spousta lidí kladlo otázky, jak je možný, jako samozřejmě každý politik se snaží, že jo, to svoji soukromí nechat stranou, a aby nebylo teda vyloženě všechno, jak se tomu říká, dominio publico, no, aby prostě zůstala tam ta privátní strana taky, že jo, ty rodiny a tak dále, ale až zas tak strašně moc, jo, tak tam opravdu to bylo zakopané. Ale někdy to soukromí je potřeba také. No tak právě proto, že všichni se snaží, že jo, zachovat to soukromí, ale tak strašně moc jako on, že ty informace po něm nějak jako opravdu nebyly, bylo to všechno zastíněné, víme, jako že to bylo už nějakým způsobem opravdu připravené dávno předtím. Ano, ona to byla taková veš v kabátě, nebo v kožichu, protože Conte měl vždycky blízko právě ke straně Partito Democratico, tedy k socialistům. Ano, demokratická strana, přesně tak. No, takže jak vidíte, tak vlastně to nejhorší zrada, vlastně zrada, protože to není co Conte udělal, to není zrada jako Salviniho, to je zrada národa, to je zrada státu, to je zrada Itálie jako taková. A nicméně teda v té první polovičce toho roku 2019 se neustále stupňovalo takový to napětí s tím, že stále častěji nám nechtěli
podepsat návrhy zákonů, na všechno říkali ne, už jenom třeba při tom prvním návrhu na ten dekret bezpečnosti vlastně ten koaliční partner vytvořil 250 vlastně různých dodatků, změn a tak dále. Takže to byl jejich způsob, jak nás dostat do takové stagnace, kdy vlastně my jsme nebyli schopni, nebo liga nebyla schopná absolutně nic dál nechat prostě... Nemohla to prosadit. Nemohla to prosadit. A opravdu bylo to na těch nejdůležitějších bodech. Podařilo se nám prosadit ze začátku samozřejmě strašně moc dobrých věcí, ale teď byla na řadě vlastně snížení daní, byla na řadě vlastně, na tom se to úplně nejvíc zablokovalo, rozjetí velkých prací, infrastruktur, speciálně teda ta rychlodráha z Turínu do Lyonu, TAF, takhle se to jmenuje jakoby ve zkratce, kterou hvězdičky vždycky odmítaly, ale tam nastal zlomový bod právě toho 7. srpna, kdy teda hvězdičky opět, teda, že neexistuje, že prostě ty práce na té dráze, na tom TAF, jako nebudou obnoveny z jejich strany, absolutně s tím nesouhlasí, jo, a kdežto teda Conte nemohl absolutně v tu dobu právě ty hvězdičky podpořit, protože, jak jsem řekla, je to matematika, jsou tam kolik co stojí, že by to stálo teda víc neudělat to, než to teda dodělat. Tam nemohl teda vůbec si dovolit teda podpořit ty hvězdy a řekl teda, že se tyto práce teda udělají. S tím, že ty hvězdy mu vypověděli okamžitě, vlastně prohlásili jako nedůvěru v něho, protože on prostě řekl něco, co oni nechtěli splnit. A tam si to zdá, jakoby, že by si to vůbec jako nikdo z nich ani neuvědomil, že tam vlastně oni sami kontestovali toho premiéra, který vlastně, když se to tak vezme, je udělal. Že jo? Protože splnil veškeré ty podmínky, které mu dali vlastně v té Evropské unii a ta Merkelová. A dovedl teda ty hvězdičky k tomu prostě, aby volili právě tu von der Leyen. Že? To bylo vlastně, to byl úkol primární, který se potřeboval teda splnit. Nicméně tam opravdu ta krize, ta stagnace vyloženě kulminovala a Salvini řekl, no tak jestliže teda hodláte absolutně všechno, jakýkoliv náš návrh blokovat, bojkotovat, no tak se nedá nic jiného dělat, než teda vrátit vlastně hlas nebo slovo právoplatnému majiteli státu, což je teda lidu. No a tam nastala panika, že jo, a samozřejmě spousta věcí bylo připravených, to jsme se potom dozvěděli, ale mělo to propuknout až o pár měsíců později všechno. Mm-hmm. Ono by to propuklo, ono to bylo připravené, jo. Akorát, že ještě neměli rozdělený dobře ty křesla a ty ministerské posty, ještě o tom prostě v tom ústraní jednali, takže to mělo propuknout později, když by se, nejpozději teda, když by se vlastně hádali o tom, o bilanci, že jo. O návrhu. Rozpočtu. Tak bylo v té době jasné, že Lega má daleko větší preference, že jí stoupají, pomalu už to bylo ke 40%. Ono to bylo okolo, ono to už začalo přesahovat 40%, že jo? Protože čím víc nás blokovali, tím víc jako samozřejmě lidi, kteří to pochopili, kteří vlastně prozřeli a začali vidět vlastně, jak se to opravdu má, tak stále jako ten konsenzus vlastně rostl, jo? A právě tam Salvini prohlásil, že jestliže teda hodláte pokračovat s tím vaším ne,
No tak prostě vrátíme slovo lidu a uděláme prostě předčasné volby, protože já jsem slíbil nějaký program, vy jste s tím souhlasili, to se jak, to řekl tý, koaliční, tomu koaličnímu partnerovi, ta vláda vznikla na základě nějaký koaliční smlouvy, kde byly jasný body, jak se budou ubírat, takže tohle to se prostě neplnilo a on tohle to řekl s tím, že ale nepodal demisi. Salvini nepodal demisi. On toto řekl a nastal zmatek, protože oni vlastně viděli, že je prokoukl, protože tam samozřejmě už začal jako mluvit o tom, no tak jako teď je jasný, proč jste říkali ne a proč jste volili takhle a teď proč jste se chovali tímhle způsobem. A oni honem rychle začali se dávat dokupy a honem rychle se snažili si teda rozdělit ty křesla, že jo? Moniko, ale ty jsi říkala, že Conte podal demisi. Ano, a k tomu se dostaneme teď. Ale Conte přitom de facto byl v souladu s tím, co chtěl Salvini ohledně té rychlodráhy. Je to tak? No tak to on musel být v souladu, protože tam je matematika, že jo? Samozřejmě. Tam bylo, z toho vyplývalo, že tato investiční akce by zaměstnala spoustu lidí. Samozřejmě. To jsme chtěli vždycky, že jo? My se nejdůležitější věc, aby se rozběhla ekonomika státu, je to, aby lidi měli práci, aby se rozjela, aby se vytvořila práce, ne aby se rozdávaly peníze bez práce a tak dále, a že jo? Teď vlastně uvidíte nebo uslyšíte tu proradnost Conteho v následných krocích. No, takže prostě, když se tohleto stalo, tak nakonec vlastně se tam jednalo o to, no tak to teď se teda musí vyslovit nedůvěra, že jo, a tak dále, s tím, že teda se začalo jednat na půdě Senátu, se začali všichni, co se týče této krize, vyjadřovat a Conte si tam udělal ten svůj výstup, který byl vyloženě osobní, dehonestující a atakující přímo osobu Salviniho, což nikdo opravdu neviděl na půdě instituce takovýto osobní ataky s tím, že řekl, že když se věci mají takto, takže podává demisi on. A s tím, že teda na konci tohoto jeho proslovu půjde za prezidentem Mattarellou odevzdat vlastně... Jasně, požádat o schválení demise. Ano, přesně tak. Mm-hmm. Takže když premiér podá demisi, padne celá vláda. Ano. Tady se totiž mluvilo o tom, že Matteo Salvini podal demisi. Tak to byl nesprávný údaj, nesprávně to bylo řečeno tady u nás a v podstatě to vrhalo v očích některých lidí takový jako nedůvěru vůči Salvinimu, že to byl on, kdo zavinil pád vlády. Takže z toho, co Monika ty tady říkala, jasně vyplývá, jak to bylo všechno připravené a nastražené na Legu, na Mattea Salviniho. Je to přesně tak, mělo to být horší, samozřejmě ta vláda by padla, bylo by to udělané, ale bylo by to udělané, jak už jsem předtím řekla, možná o měsíc, o dva později, ale ta vláda by padla. Prostě tam to bylo připravené, to je absolutně jistá informace. No takže co dál, že jo? No takže padla vláda a teďkon Mattarella vyhlásil teda konzultace s jednotlivýma zástupcema teda stran, nejdřív s těma nejméně početnýma a druhý den, že jo, to bylo vždycky úterý, středa, takže a potom teda s těma vlastně více početnýma. S tím, že vlastně mu slíbili teda jak demokratická strana, tak hvězdičky, že jsou teda schopni nebo že jsou, že by se pokusili teda utvořit novou vládní koalici. Ano. A aby se nešlo prostě rovnou k těm předčasným volbám. No takže Mattarella nakonec teda těch konzultací ten první týden prohlásil, že teda si promluví s Contem, který byl navrhovaný jako premiér hvězdama
A jestli by teda přijal vlastně tu možnost být teda, jako sestavit tu vládu, že jo? Když dáme dohromady hlasy Légy a hnutí pěti, teda Légy, když dáme dohromady hlasy PD, tedy Partito Democratico, a hlasy pěti hvězd, dají dohromady víc jak 50%? Dají, protože sami ne, ale oni se k ním přidali i liberálové a progresisti. A takže s touhle podporou to dali. Mm-hmm. Tak a teď tedy dali to dohromady. Dali. A co schvalování vlády? Vláda ještě nebyla schválena parlamentem a senátem. Teďkon to je věc, která probíhala v těchto dvou dnech. Jo. Nicméně táhlo se to, vypadalo to, že jako jak se hádali, že se to prostě nepodaří, protože tam byl pokus vyšachovat Di Maia, že jo, takže ten řekl, že prostě teda se vrátí k Salvinimu, takže mu prostě museli najít křesílko. Takže ho dali na ministerstvo jako ministra zahraničí, člověka, který se nikdy o zahraniční politiku nezajímal, který neumí zeměpis a který neumí ani anglicky. Jo. On totiž také svého času prohlásil, že by nešel dohromady s těmi socialisty, protože věci, které dělali, jsou pro něj neakceptovatelné. Ale jak je vidět, tak to křeslo, kterému bylo nabídnuto, tak jaksi bylo důležitější než nějaká morálka a to, co řekl. A to je další důležitá informace. Totiž hnutí pěti hvězd se vysloveně narodilo proto, aby kontestovalo tuto demokratickou stranu, která vládla v Itálii. Tím pádem se teda zalíbilo jakoby lidu, dělali jako, že oni jsou ti z lidu a vlastně fungovali vždycky na té platformě, kde teda koukali, co nejvíc lidi táhne a podle toho prostě něco prohlásili a naslibovali, že jo. Ale byli vždycky vyloženě tvrdej jako soupeř proti právě demokratické straně a tam oba dva, jak demokratická strana, jak zástupci, a to znamená i hvězdy, i SPD, proti sobě takový obrovský jakoby nadávky, když to řeknu vyloženě, to bylo na denním pořádku, protože oni proti sobě vyloženě soupeřili a proto oni měli nějaký ten konsenzus těch lidí, který už měli prostě těch socanů dost, že jo. A najednou právě nastala ta situace, kdy vlastně hvězdy tím, jak se chovali, začaly padat už pod těch 15% dokonce, jo. Protože když si to vezmete, tak oni jak slíbili ten nepodmíněný příjem před těma volbama, tak oni měli přes 30% a Lega měla něco málo přes 17%. Teďko na konci roku vlastně se to úplně obrátilo, že těch 17 vlastně měly hvězdy a přes 30 měla Lega, která potom šla nahoru až prostě na tu 40. A hvězdy se dostaly prakticky pod tu 15. V některých sondážích, ale tím, jak oni se dostali pod tu 15, tak ale trošičku posílila právě ta demokratická strana, jo, na tom jejich systému teda bojkotování a ukázání se jakoby neschopnými a tak dále. Takže věděli moc dobře, že kdyby nastaly nové volby, takže oni opravdu přijdou o hodně křesel. A to samý samozřejmě i demokratická strana, že oni by byli, a že vlastně sovranisti, jak oni, že jo, rádi říkají stranám, jako je Lega, tak by měli prakticky tu většinu, že jo. Mm-hmm. A to velice snadno. No, to velice snadno. Takže muselo se udělat něco proto, aby si zachránili ty zadky teda na těch křeslech, samozřejmě ve jménu teda osobních vlastně zájmů,
A ne v zájmu samozřejmě lidu anebo státu, že ho tam vůbec jako na to nikdo nebral ohled, tam to udělali vyloženě, že to šlo jenom o ně. Já jsem se chtěla zeptat, co základna, členská základna pěti hvězd, jak reagovala na to, že jdou do koalice právě tedy ze socialisty? Mm-hmm. Výborná otázka. Ještě teda přidám informaci, kdyby to někdo neslyšel. Ona totiž, ono hnutí pěti hvězd v sobě mělo takový určitý jakoby jádro právě těch socanů. Takže to nebylo jako jednolitá strana, která by měla kompletně stejný názor, ale je tam vlastně takový nukleo, dá se říct, levičácký vevnitř, který teda jako vždycky právě volili tak, jak volila Partito Democratico. Takže ty, kteří vlastně fandí tomuto směru, tak ty samozřejmě s tím souhlasili, ale většina občanů, kteří teda byli voliči pěti hvězd právě protože oni byli proti tomu PD, tak zasypali ty sociální sítě doslova nadávkama a vůbec výčitkama, jak je to možný, co si to dovolujou, jak se můžou dát s někým dohromady, proti komu vždycky stále bojovali a opravdu viděli jsme, že teda z toho hnutí pěti hvězd to mazali i ty některý ty stále ty špatný, že jo? Jasně. Ale to šlo prostě na Dimája, na hnutí, ale i na ty jejich platformě, tam, kam oni můžou dopisovat, že jo? Tak tam jako po nich chtěla většina lidu, aby prostě se tato aby se tato koalice s tím PD neudělala. Když se podíváme na předminulé volby a ještě předtím, tak hnutí pěti hvězd už v parlamentu bylo a několikrát bylo osloveno, aby udělalo koalici právě třeba s těmi socialisty a oni tehdy se vystředili a odmítli do těch koalicí jít. Takže tento akt, který udělali v této době, který učinili, tak je skutečně podraz vlastně na všechno to, co oni hlásali. A na většinu svých voličů. Ale oni se nesnížili jenom k tomu. Oni se snížili i, a my jsme si jistí, že to muselo nějakým způsobem k tomu dojít, i k falsifikaci výsledků hlasování těch voličů na jejich platformě, když oni vlastně úplně nakonec, úplně na poslední chvíli, teda, když viděli, že ty lidi se bouří, že jako, jak je to možné, že nemohou teda hlasovat, když vždycky o všem hlasovali, tak jim teda udělali hlasování, jako jestli teda souhlasí. Až potom teda, co se domluvili, co si rozdělili ty křesílka, všechno, že jo, už to šlo prostě, další den to mělo jít, já nevím, před prezidenta a udělali teda hlasování na té platformě. Světe div se, když jste tam hlasovali jako, že nesouhlasíte s tou koalicí, tak ono to většinou nefungovalo. Mm-hmm. Dokonce to ukazovali v přímém přenosu i v jednom diskusním pořadu, kde teda osoba zapsaná na platformě pěti hvězd se pokoušela přímým přenosu hlasovat ne, že nesouhlasí s touto koalicí a vždycky se tam objevil nápis chyba, zkuste později. Mm-hmm. A toto bylo vlastně z celé Itálie na sociálních sítích a všude možně psáno, že prostě se lidi snaží volit ne a ono to nejde. Hnutí pěti hvězd vzniklo jako internetová platforma, jako internetová strana. Takhle se vlastně ti lidé dali dohromady. No určitě ano, na internetu přímo víme, že určitý typ stran funguje na platformě a co dokáží, tak to už občané
vidí. No, mě to tak trošku připomnělo volby tady u nás, kdy při sčítání vypadl internet a náhle tam byly odlišné výsledky. Takže jenom, abyste, vážení posluchači, si teď sami slyšeli, co všechno je možné. Absolutně všechno. Jakmile jde o vlastní zisky a peníze, prospěch, tak je možné všechno, jak vidíte, a když se to děje s podporou vlastně mezinárodních... Nadnárodních a Evropské unie. Ano, tak přesně tak. Takže tady si vemte, že vlastně, když se formovala tato vláda, tak byly určité osobnosti, které se právě pochvalně vyjadřovaly k této, dá se říct, vznikající alianci. Mezi nimi byl samozřejmě i Oettinger, Merkelová, Macron, von der Leyen, všichni tyto postavičky. Ano, také samozřejmě ta vláda jde přesně tak, jak oni si přejí. Že jo? Je pochopitelné, že měli tito lidé vliv na to dění, které právě v Itálii probíhalo nebo probíhá. Takže já bych to ještě jenom shrnula, tu nejdůležitější informaci nakonec, když si to tak vezmeme, že teda potom, co se dostávalo nemožnost teda hlasování a uskutečňování nových zákonů zlepšující teda ekonomiku země a i situaci lidí, to znamená snížení daně, flat tax a tak dále, tak vlastně Salvini řekl, že jestliže takhle budou pokračovat, že by bylo nejlepší teda vyhlásit nové volby. S tím, že nakonec ani žádnou demisi Salvini nepodal, protože on zůstal stále otevřen k jednání, jestliže by chtěli těch pět hvězd vlastně jednat o tom, že by si teda jako vyříkali nějaký lepší podmínky a že by to teda udělali tak, jak prostě se to má udělat podle toho programu, který si na základě kterého vlastně ta koalice vznikla. Takže on tam nikdy ty vrata nezavřel, nikdy tu demisi on nepodal a tu demisi de facto podal teda Conte a tím pádem premiér a tím pádem teda padla vláda a mohlo se uskutečnit teda to, co oni připravovali už dlouho dopředu, a to je právě tento půjč vyloženě a tato koalice na záchranu vlastních vlastně křesílek v tom ve vládě, aby prostě si mohli ještě dál něco nahrabat, než budou teda ty další volby, kdy je jasný, že oni ty hlasy od těch lidí nedostanou. Byl to vykalkulovaný půjč a my tady říkáme, Vladimír už také o tom mluvil, že mu to připomíná rok 1948. Takže nic není nemožné, jak vidíte. Jak vidíte, a uvědomte se, že někdy je to možné absolutně všude. A co to bude znamenat pro Itálii? No, samozřejmě bude to znamenat sérii problémů, protože se nechávají tato nová vláda nebo její složky, její členové hlásají postupně, že někdo by chtěl hned zrušit, že jo, tu reformu důchodovou, že jo, že by chtěl se vrátit teda k reformě Fornero a že chtějí zrušit ty bezpečnostní dekrety Salviniho a tak dále. Dokonce dneska v Senátu se tam jeden ze senátorů opoziční strany vyjadřoval úplně
jak bych to řekla, vůbec nepochopil vlastně, co ten dekret obsahuje. Jo, že tam všichni si myslí, že to je jenom prostě, aby ty migranti nejezdili, ale to není pravda, protože ty bezpečnostní dekrety taky obsahují například navýšení počtu bezpečnostních složek a pro boj proti terorismu, pro boj proti mafii a tak dále. Jo, tam to není jenom o migrantech. Takže vlastně vůbec nejsou pořádně seznámeni s tímto zákonem a jsou to pouhé výkřiky. Já když jsem viděla některé figury nové, které budou sedět na ministerských postech, tak jsem se doslova lekla, když jsem třeba viděla novou ministryni zemědělství a rybolovu. Byla to taková obskurní postava, skoro jak z Harryho Pottera. Takže člověk, který nemá kromě základního vzdělání už žádné další, a co si budeme povídat, i tenhle člověk, jestli má reprezentovat vládu, tak to je docela vypovídající o tom, vlastně, jak ta vláda vypadá. Přesně tak. Tady se teď zrovna kontroluju, jestli se něco pohlo v jednání. Tak, přejdeme teda na období včera a dnes. Dobře, včera, dnes a zítra. To jsem chtěla říct. Včera se hlasovalo v parlamentu o důvěře vládě. Tam jsme věděli, že tu důvěru dostanou, protože tam byli v přesile. Tam to bylo jasný. Ale Salvini, Meloni a Totti, to je člověk, který odešel od Berlusconiho, velice schopný člověk, který s Legou stále spolupracoval. Sforza Italia, ano. Tak vlastně zorganizovali právě manifestaci přímo v den, kdy se vlastně vyslovovala důvěra vládě v parlamentu Montecitorio. Kde to bylo? V Římě, před parlamentem vlastně. Ano. A sešlo se tam na 30 tisíc lidí. Sešli se tam s italskou trikolorou, žádný vlajky různých politických stran, ale sešli se tam lidé, Italové, kteří si přejí mít budoucnost takovou, jakou si normální člověk zaslouží, a ne tohleto, co se tam vlastně děje teďko v tuto chvíli. Takže tam byly docela velké obstrukce, musím říct, že vlastně ty v tom parlamentu měli strach, ano. Tak posílali policisty a tak dále, aby blokovali silnice, ulice, aby je nepouštěli na to náměstí, pak samozřejmě to náměstí se zaplnilo, takže oni to potom zavřeli, protože z bezpečnostních důvodů samozřejmě nemohli nechat naplnit to náměstí víc, než bylo zdrávo. Nicméně jsou videa, fotografie absolutně plný náměstí i vedlejší ulice, protože ty lidi se tam opravdu nevešli. Ano. A všichni teda měli v rukách, nebo vlajky, které vidíte, tak to byly vlajky italské trikolory, a nebyla to věc politických stran, ale byla to věc národů. Moniko, já když to tak vemu globálně, tak bych řekla, že v té Itálii jde hlavně o migraci. Konec konců Conte mluvil s Merkelovou právě o migraci. Migrace, to její zastavení, to se nelíbilo Evropské unii, Bruselu, protože oni chtějí migraci, oni ji potřebují, protože chtějí zlikvidovat národní státy. Takže o to tam půjde, a půjde o migraci nejenom do Itálie, ale v podstatě i přesunutí těchto migrantů dále do dalších zemí. Takže v Itálii jde v současné době samozřejmě i o nás. Dneska se opět lidé dostavili do ulic, protože se jednalo zase v Senátu. Tam byla určitá šance, byly tam určitý, dá se říct, takový disidenti, i třeba z 5 hvězd, tam prohlašoval třeba Paragone, že nedá důvěru této vládě.
Teď tady kontroluji informace, nemůžu si otevřít samozřejmě tady vše, protože to je většinou video, a takže by nám do toho tady řvalo video, ale takhle útržkovitě na mobilu, víte, že to není jednoduchý ty informace z toho tahat. Tady ještě potřeba říct, že parlament musí schválit vládu více jak 50% a to samé platí v Itálii i o senátu, který musí udělat to samé. Tak mám tady informaci, co se týče senátu, takže 169, jo, to mi byla poslána tato informace, ano, pozor, ano. Jako do zprávy, 169 pro a proti 133 a 5 se jich teda jako zdrželo. No. Prakticky nevím, tady spousta těch informací. Takže to byla zpráva ze včerejška. To je dneška, ne, dnes teďko, to znamená v tuhle chvíli, protože tu ze včerejška by jsem si, že jo. Takže takhle to vypadalo v Senátu. V Senátu, no, takže parlament ten prošel, že jo. Ano. No a jak to vypadá, tak ten Senát taky. Takže to bude zřejmě ta zpráva, co jsem četla ještě těsně předtím, než jsme si tady sedli spolu, že u Salvínoho je napsaný, že 10. září je den národní zrady, nebo velezrady. Aha. Tady čtu a zase nemůžu to pustit, protože tohleto je zase video, že důvěra Senátu byla dána důvěra Senátu, zatímco bylo prohlášeno, že se, co se týče teda těch dekretů bezpečnosti, že se udělá krok nazpátek, i teda co se týče ty kvóty 100, a že se prostě zruší ta plošná daň, ta flat tax, která měla ulevit lidem a měla snížit teda daně lidem. No a to je to, co vidím v Perexu teda. A jako to jsou důležité informace v tuto chvíli. To samozřejmě eventuálně si to otevřu o přestávce, jasně, a můžeme, jasně, to potvrdit. Ano, ano. Nicméně teda, jak už říkám, ta důvěra v tom parlamentu, tam byla ta většina, takže tam to bylo jasný, to jsme věděli. A co se týče Senátu, tak tam se teda mluvilo dneska. Salvini měl naprosto skvělý projev. On tam nazýval Conteho Conte Monty. Ano. Jo, protože jako technik, že jo, který teda uvedl stát do příšerných problémů s tím, že mu to tam teda taky dobře nám dal, ale samozřejmě způsobem opravdu, který se i na ten senát, dá se říct, hodil. No bohužel to, co si teďka přečetla, tak to potvrzuje, že Itálie má novou vládu, která dostala souhlas, a Itálii čekají krušné chvíle, protože samozřejmě Mezinárodní měnový fond bude opět tlačit na reformy, jak ve zdravotnictví, kultuře a tak dále. Takže ta situace, která tady byla před těmi posledními volbami, tak tam se zase Itálie bude vracet. Ano, je to velký problém, bohužel, a co se týče teda té imigrace, jak už si na to narazila, tak třeba včera, že jo, to bylo například, protože tady zase nezapomeňme, že jsou tady ještě ty lodičky, které přijíždějí sami, jo, z toho Tunisu a z toho Alžíru, takže to máte spousta lodiček každý týden, to potom dohromady dává lidi. Včera přijela třeba z Tunisu se 13 Tunisanama, že jo, vyloženě až na Lampedusu. No, nicméně zase z té druhé strany před Crotone, tam je Jonské moře, to je Kalábrie, tak 90 mil před tím pobřežím, vlastně ještě v teritoriu vlastně té hlídky pobřežní, tak tam byly naloženo 39 osob, který pochází z Iráku. Ano. A byli odvezeni teda, nebo přivežení, že jo.
No tak oni odtamtud prchají ti bývalí členové Islámského státu. No ano, samozřejmě. To víme. Teď v tuto chvíli se navýšili zase počet osob na lodi, neziskovkové lodi, francouzské neziskovky Mediterány s lékaři bez hranic na palubě, to znamená loď Ocean Viking, která dneska přibrala další lidi, myslím, že jich tam teď dohromady asi 147. Ono těch lodí je víc. No. Jak jsem se dočetla, tak ještě i... Alan Kurdy, ten tam už několik dní, přes týden, 10 dní, to bude snad pořád ještě, je před maltskýma výsostnýma vodama, ještě furt má snad na palubě nějaký lidi, některý byli teda odvezený a... Teda, co byla informace dnešního odpoledne, tak ještě furt tam teda měl zákaz vstupu do těch výsostných vod. Ano. Takže jako svým způsobem zatím ještě částečně alespoň, nebo nějakým způsobem ještě platí to nařízení, který podepsal ještě Salvini z postu ministra, ale samozřejmě, jak jsme viděli už v minulosti, tak potom různí soudci dokážou obejít tyto nařízení a povolit třeba vylodění. Problém je v tom, že ty neziskovky lžou, jak když tisknou, protože například to bylo opravdu skandál. Zrovna z této neziskovky, teda italské, kterou teda založili sociální centra, tak bylo taky lháno o stavu lidí, hrajou to všechno na zdravotní stav, to znamená, všichni, ale jo, takže nakonec třeba ty poslední lidi, který se říkalo, že jsou strašně moc nemocný, že nemůžou ani chodit a že jsou prostě ve stavu vyloženě nutné hospitalizace, tak jakmile byli převeženi na pevninu, na Lampedusu, kde byli vyšetřeni, tak vlastně odtamtud odcházeli po vlastních vlastně do toho centra pro migranty na tý Lampeduze. Vlastně oni mají instrukce, co mají říkat, jak se mají chovat. Oni se chovají podle Koránu. No, lhát je povoleno, přímo je to žádoucí. Takže asi tolik, ale Salvini prohlásil, že ty lidi nepustí do přístavu. Mluvil o tom, že udělá všechno pro to, aby se nemohli vylodit. Co tím chtěl říct? No, počítáme s tím, že samozřejmě v tuto chvíli je jasný, že budeme ta největší opozice, která kdy vůbec nastala. Bylo tam ještě, když jsem to četla, tu informaci, až do předvčíra jsem četla různé informace teda ze stran různých našich, dá se říct, ekonomů, kteří jsou teda i členové Legy, například vlastně profesor Borgi Aquilini a třeba Baňaj, že jo, to jsou ekonomové na světové úrovni, špičce, který opravdu rozumí, vědí, o čem mluví. Ano. A tam vlastně bylo připomenuto, že my máme vlastně, bychom měli mít skoro do konce toho příštího roku předsednictví asi v 11 nejdůležitějších komisí. Takže samozřejmě dá se něco ještě vetovat, nevím, jestli vymyslej něco, aby nás odtamtud dostali, to samozřejmě nemůžu tušit, ale potom jsou tam další třeba věci, já nevím, třeba to byl Calderoli. Calderoli je člověk absolutně nadměrný inteligence, co se týče tohoto konstituce a vůbec statutárních záležitostí. Ten právě za ty bývalé vlády PD tam dokázal vyloženě
psychicky zdeprimovat, speciálně Marii Alenu Bosky, protože vytvořil nějakým algoritmem něco přes milion vlastně pozměňovacích návrhů, aby neprošlo to, co jako chtěli, ano, takže ano. Je připraven vytvořit a zasypat tuto vládu dalšími miliony pozměňovacích návrhů. Takový například zdržovací proces. Ano, dokavať teda nepadnou. Jasně. No, ale to není vyloženě, abych pravdu řekla, jenom to jsem řekla samozřejmě, navíc to jsou věci, které se řekly, to jsem si nevymyslela, ale důležitá věc, absolutně důležitá věc je ta, že my si vezmeme kraje, protože teď nastanou krajské volby. Ano. Asi v 9 krajích. Ty nejdůležitější kraje, plus samozřejmě mnoho jich již máme, takže si vezmeme další a vlastně krajské vlády budou naše. Já myslím, že i na té komunální, vy jste měli komunální volby, na této velice rovině silný. Jste silní. Ano. Ano, přesně. Takže teď nastane první krajské volby, nastávají, mám takový dojem, že se nespletu, 27.10. kraj Abruzzo. Ano. Ale pozor, tam jsou předčasný krajské volby. Ty ostatní, ty jako, co jsou v tom příštím roce, tak ty jsou všechny plánovaný. Když to tamto je, tato je předčasná. Proč je předčasná? No, protože tam byla vlastně vláda PD, a která byla vlastně, někdo z nich byl teda trestně stíhaný, ano. Protože tam začali dělat různý podvody. Takže vlastně padla ta vláda z toho důvodu, že vlastně teda socani italský dělali podvody a vlastně z toho důvodu ta vláda padla a proto jsou ty předčasné volby. Takže si umíte představit, jaký osoby vlastně dneska budou opět řídit Itálii, protože nevěřte tomu, že to budou řídit hvězdičky, tam jsou jenom do počtu. Jo. A je to za posledních 6 let po čtvrté, co bude vládnout Partito Democratico bez toho, aby bylo voleno lidem. Já se domnívám, že celé to, jak se zachovaly hvězdičky, že to mělo původ v tom, že Conteho chování a směřování bylo návodné. Ano. On je v podstatě zneužil tady k tomu. Přesně. A protože lidská chamtivost je strašná, tak se nechali takhle uplatit, koupit. Ano. Ale podle mě ten kočkopes, který vznikl, nebude mít dlouhého trvání. Ne. To my jsme přesvědčeni, že to nebude mít dlouhého trvání. Samozřejmě proto uděláme všechno, ale my z naší strany se zachováme vždy způsobem loajálním. Není naším zvykem dělat věci, které nejsou v souladu se zákonem anebo s dobrým a morálním chováním. Takže nehledě na to, že my jsme se dali do rukou lidu, kteří, jak už jsem jednou řekla, jsou právoplatní majitelé státu. Ano, je to tak, že Lega zůstává věrná svému programu, nikdy se nespronevěří. A nikdy se nedáme dohromady s PD, nikdy. Dobře, máme pomalinku už čas na přestávku a já mám tady ještě takový technický údaj, který vám musím, vážení posluchači, říci. Vzhledem k tomu, že jsme v současné době ve stavu, kdy technika není možné, aby umožnila telefonický hovor. Takže vás všechny, pokud máte nějaké dotazy na Moniku, buďte tak laskavi, napište SMSky, velice rádi je přečteme, ale abych byla teda konkrétní, máme kabel, který by to mělo všechno zajišťovat. Prostě technicky je to problém. Technicky takže je to problém. Takže telefonní číslo je 731-908-213 a dnes teda pouze SMSky, takže si to připravte, napište nějakou stručnou, jasnou SMSku, ne SMSku na 10 SMSek a podobně. Prostě jasný, stručný dotaz a rádi vám odpovíme, nebo případně nějakou krátkou poznámku, ale skutečně snažte se býti struční.
Takže informace pro vás, buďte tak laskavi, pište SMSky a my vám je tady rádi přetlumočíme. Výjimečně je to dneska bez telefonických hovorů. A ještě jednu věc tady mám důležitou. Bude tady blok písniček a ta první, tu posíláme Matteo Salvinimu. A samozřejmě hrajeme ji i pro Moniku a zdravíme Leoška Buckého. Mějte se fajn a za 15 minut jsme tady zase zpátky. Tak, vítejte zpět u pořadu s Monikou Pivony a Soňou Zikmundovou. Měli jsme takovou menší hudební přestávku, italská hudba nám zazněla poněkud v jiné režii. Slyšeli jste například Luciana Pavarottiho s Brian Mayem a tak dále a tak dále. Takže myslím si, že to bylo skutečně zajímavé. No a já už tady předávám prostor našim dvou aktérkám. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer, Moniko. Dobrý večer vám všem. Tak v první polovině pořadu jsme vyslechli poměrně neradostné zprávy. Bohužel vláda v Itálii byla schválena i senátem, takže už to bude na ostro. A je to smutné, že to takhle dopadlo. Já bych řekla, že je to vina voličů, kteří nešli k volbám, nepodpořili Salviniho a, jak se říká, vykašlali se na to. Bylo jim přednější jet si někam k moři nebo prostě věnovat se rodině a podobně. A ta občanská zodpovědnost u lidí, kterým chybí, se podepsala právě na stavu, který v současné době v Itálii je. Moniko, co ty na to? A já k tomu přidám ještě, samozřejmě nelze nesouhlasit s tím, co jsi řekla, a přidám k tomu ještě další vinu i těch, kteří se nechali obalamutit s vidinou toho právě toho příjmu peněz bez práce, kde se prostě vědělo a tušilo, že to jako zas tak úplně, jak jim to bylo slibováno, nefunguje, ale což i zde vlastně můžeme říct, že to bylo také zaviněno tímto. Dobře, tak a teď v druhé polovině tady máme připravené SMSky, které jste nám poslali, takže já se budu věnovat teď. První z nich je od paní Ivany a píše tady: paní Moniko, nebylo náhodou hnutí pěti hvězd založeno právě k tomu, aby ve finále zmařilo všechny snahy Salviniho, zkrátka se infiltrovalo? Takže já na toto odpovím to, co jsem říkala vždycky, že původně se pět hvězd vlastně manifestovalo jakoby hnutí z lidu, které má vlastně blízko k lidu a které mělo kontrastovat právě tu demokratickou stranu, se kterou se teďkon vlastně oslavili, dá se říct, sobáš. A já jsem tvrdila vždy, že toto hnutí vzniklo, protože jsme samozřejmě sledovali jejich hlasování a to hlasování často, dá se říct, podezřelé, tak nějak souhlasilo s různými návrhy právě té levicové sféry, takže já tvrdím, že hnutí pěti hvězd bylo založeno na destabilizaci pravice. Já děkuji, Moniko, a máme tady druhou zprávu od Leoše Buckého. Hezký večer, paní Soničko, Martine a především Moničko. Předem děkuji za zasílání zpráv z Itálie a držím palce celé Itálii a především celému hnutí Lega Mattea Salviniho. Ať vše dobře dopadne. Přeji hezký večer vám všem ve studiu a poslouchám Svobodné rádio. Takže my děkujeme
On to není tak moc dotaz, nicméně je to milé, příjemné, je to že? Milé, samozřejmě. Děkujeme, Ložku. A podíváme se na další zprávu. Zdravím Moniku a celý tým Svobodného rádia Pepa ze Severu. Je mi líto, co nastalo v Itálii, ale tím napomohli sjednotit evropské protiunijní alternativy k jednotě a vidění procesů tak, jak jdou po sobě. Děkuji. My také děkujeme, Pepíčku. Děkujeme. Bohužel není to nic radostného, ale... Ale nedáme se, my se nedáme. Tak a pak tady mám další zprávu od Pavla Sturnova. I dnes po proběhlém puči a odstřelení našeho světlonoše Salviniho Matea máte představu o řešení pravdou a láskou. Vážím si vaší práce a charakteru, ale tím tento boj nelze vyhrát. Možná by vás mohl inspirovat Don Corleone, i když mafii nefandím pro její nelidskost. Je to tady, bohužel. Už je to. Pořád je nejpropracovanější pěstí proti všivákům v politickém bahně. Já na tohle to odpovím, nic není jednoznačné, bohužel právě ta mafie v Itálii využívá těch imigrantů, dokonce si je objednává a rozdává jim vlastně ty úkoly, kdo teda bude, že jo, prodávat drogy, kdo bude makat na poli, kdo bude se samopalem v ruce hlídat jejich sídla, aby se nepřiblížily osoby, které by neměly se přiblížit. Takže bohužel taková ta mafie z těch filmů, kdy teda hájí čest vlastně toho teritoria, no tak to není bohužel realitou, ale samozřejmě proti tomu se samozřejmě bojuje a bohužel je tady i právě velmi silná ta nigerijská mafie, která posílila v těchto letech právě za vlády, speciálně za vlády toho, té demokratické strany, takže jak říkám, vyhrajeme krajské volby a na krajích budeme vlastně vládnout my. No bohužel mafie to je propracovaná struktura, ano. Ale co se týká revoluce, která by zřejmě asi možná v té Itálii k něčemu mohla vést, k jakémusi právě likvidaci té vlády nové, tak k tomu zřejmě asi nebude dost sil. Moniko, momentálně tady nemám žádnou SMSku, tak se tě zeptám já. V této době se muslimové sjednocují a slaví Ašura. V Miláně bylo setkání nebo demonstrace nebo meeting Pákistánců a oni slaví tento svátek vlastně po celém světě. Máš o tom nějaké informace, že se tam sešli lidé a ano, přesně tak. Mám tuto informaci přímo teda z Milána, kdy teda naproti hlavnímu nádraží v Miláně na náměstí Duka a d'Aosta se sešla velká skupina Pákistánců a vlastně slavili tento svátek Ašura. Samozřejmě ne všichni vědí, o co se vlastně jedná, takže bych jenom v krátkosti řekla nebo přečetla vlastně tu informaci, kterou jsem vyslala před tím začátkem toho našeho vysílání, teda, že miliony věřících šíitských muslimů, jo, bo to je jejich svátek, takže miliony věřících šíitských muslimů po celém světě dnes slaví Ašuru, hlavní výročí šíitského náboženského kalendáře, který připomíná zabití imáma Husajna v bitvě u
Karbali v Iráku v 7. století našeho letopočtu. Výročí státní svátek v Iránu, Iráku, Libanonu, Bahrajnu, Pákistánu a v Afghánistánu. Je k tomu nutno dodat, že je opravdu sledování, jak se teda mění vlastně ta struktura těch měst a teda v Evropě takovouhle velkou manifestaci, co se týče teda tohoto svátku před tím nádražím, to snad ani jako nebylo, co se týče teda Ašury. Hlavně oni dneska už vlastně tento svátek používají jako spíš politickou záminku proti USA a Izraeli. Jako nástroj. Jo, přesně tak. No tak při té příležitosti, že slaví muslimové, šíčtí muslimové tento svátek, tak bych zmínila, že zítra a pozítří to bude výročí bitvy u Vídně z roku 1683, kdy byli poraženi Turci u Vídně a de facto se zabránilo muslimizaci našeho území. Islamizaci. Tak je to zajímavé, že u nás se tento svátek nějak moc, nebo neslaví se jako svátek, ale mělo by to být takovou odpovědí právě na různé muslimské svátky. Přesně tak. Speciálně tuto bitvu u Vídni bychom měli opravdu stále připomínat, protože ta byla rozhodující, co se týče naší historie vůbec jako takové, protože tím pádem jsme si vlastně udrželi tu strukturu naší takovou, jakou jsme ji znali do nedávna, protože bohužel už dnes je i jako narušena, dá se říct, teda tou nelegální migrací, masivní teda ano, migrací. Byla to střední Evropa, konkrétně tam figuroval Jan III. Sobieski, který přitáhl z Polska a vlastně tu Vídeň i pomocí našich lidí, Čechů, Vídeň zachránil. Tam už bylo jenom 20 tisíc lidí. Vídeň už byla vylidněna a byla de facto obléhaná další dobu několik měsíců. Přesně tak. Takže asi takhle je to bohužel smutné. A co se týká západu, tak nikdo se nepodílel na potlačení té expanze z Turecka a skutečně to zůstalo všechno jenom tedy na té střední Evropě. Ano. No ale v současné době, kdy jsou podepsány globální pakty, u nás teda se podepsal jenom globální pakt proti migrantům a proti uprchlíkům byl podepsán z naší strany. Taktéž v Marrakeši byl podepsán prý, že to nebylo závazné, nicméně všichni víme, že zákony a různá nařízení a různé dekrety směřují k tomu, aby právě Evropa byla islamizována, aby tady bylo co nejvíce imigrantů. V podstatě všichni imigranti, kteří v současné době připlují nebo se dostanou do Evropské unie, jsou legální. A to je právě ta zákeřnost veškerých těch paktů. A i Istanbulská úmluva de facto to k tomu směřuje také. Tam se to týká žen. Ale... Ano, já jsem četla, že Conte, já teď nevím, jestli snad zítra, jako chce přednést právě komisi evropský, co se týče teda právě té imigrace přes to Středozemní moře, že aby se teda udělala dohoda, aby se prostě ty lidi přerozdělili ještě předtím, než teda spočinou na pevnině,
s tím, že teda, jestliže se to takhle udělá, takže nechá otevřený přístavy a vezme si jenom teda část s tím, že už bude jasné, že dopředu, že ty ostatní lidi půjdou jinam, aby právě to nebylo podle toho Dublinu, aby prostě nemusel mít on všechny teda těch, já nevím, příštích 5 let, jo, a chce to udělat jako tento návrh s tím, že samozřejmě potom tam je dál psáno, že jako zatím je to zřejmě jako nemyslitelné to, že by samozřejmě s tím souhlasili všechny státy evropské, ale jako, že teda dobrovolně by s tím mohl souhlasit jenom jedna část. Jo, ale vidíte, že tady opravdu z té jeho strany postupně prostě po krůčku se snaží nějakým způsobem dosáhnout vlastně toho, co sliboval a o čem se bavil právě v tom lednu s Merkelovou, že teda se postará o to, aby ty lidi prostě sem nějakým způsobem mohli se dostat. Dobře, teď tady mám další SMSku od pana Karla. Rozehnala. Dobrý večer, kdy budou další volby, kdyby Liga získala 40%, stačilo by to k vítězství, nemohla teď pomoci Salvinimu Berlusconiho strana a která další strana by v Itálii mohla být spojencem Ligy? Zdravím paní Moniku a Svobodné rádio. Tak děkuji za otázku. Je to otázka, která určitě bude zajímat mnoho lidí. Ty volby byly vlastně minulý rok, takže se mluví o roku 2023, protože máme 5leté období. A co se týče teda spojenců, tak dneska jako spojence máme Giorgio Meloni, Fratelli d'Italia, a vlastně odešlého velmi schopného poslance Totiho od právě z té Berlusconiho strany Forza Italia. Berlusconi poslední dobou je velmi, jak bych to řekla, nedá se na něj spolehnout, takže tam bych asi vůbec radši se nevyjadřovala k tomu, protože nevypadá to jako, co se týče Berlusconiho, dobře, ta jeho spolupráce a tak dále. Nicméně spolupráce Totiho a Meloni se potvrdila již včera, kdy se teda sešli všichni tři a s trikolorou italskou vlastně dali dokupy 30 000 lidí, který teda demonstrovali před parlamentem. Dobře, já tady mám další SMSku. Paní Dana z Brna. Dobrý večer, všem mám dotaz, jak se dostávají migranti z ostrova Lampedusy dál do Evropy. Děkuji za odpověď a zdravím Moničku. Děkuji. Z Lampedusy se dostávají samozřejmě na lodích buď teda přímo pobřežní stráže, která je rozváží potom do různých teda center, anebo přímo se stalo třeba, že si je vezla i jedna neziskovka normálně na trajektu, který používají normální cestující mezi Lampedusou a Agrigentem. Tak a máme tady další SMSku. Přeji krásný večer. Dotaz. Nehrozí straně Liga podobný problém, jako měla SPD s poslancem Volným? Pokud jsou hvězdičky takový křiváci, tak se o něco podobného mohou pokusit. Zdraví a drží palce Jiří z Žiliny. Odkladna. Tak co se týče teda Salviniho Ligy, tak je to strana velice kompaktní, co se týče všech kroků, které byly učiněny, tak byly učiněny se souhlasem všech řídících osob a samozřejmě souhlasem i osob, který jim podléhají, tudíž i nás všech.
A jsem teda hrdá na to, že tam v té naší straně opravdu máme tu soudržnost a samozřejmě velice přísná pravidla, které samozřejmě každý rád dodržujeme, protože jsme se s nima seznámili ještě dříve, než jsme se teda stali nejdříve teda podporovateli a posléze teda díky aktivitě samozřejmě se může potom člověk stát i řádným členem, aktivním členem. Já jsem se ale chtěla zeptat, neměli jste tam takový případ, že by člověk zradil? Tak samozřejmě, víte co, jako ten lidský, ten charakter člověka, který by chtěl někdy mít nějaké jiné výhody, tak ten se stane samozřejmě všude, že jo. Jenomže díky těm pravidlům, velice, velice přísným pravidlům, kterými máme, tak lidé, kteří teda nemají již teda stejné myšlení, tak jako je myšlení celé strany, tak jsou odejiti, protože v tom případě samozřejmě je nikdo nedrží a jestliže jsou nesoulady teda v různých oblastech a krajích, kde teda liga působí, no tak potom samozřejmě, co se týče teda těch buněk ligy, tak potom jsou tam oblastní komisaři, kteří dodržují, teda kteří dohlíží na to, aby se dodržovalo všechno tak, jak se má. Já se zeptám, Moniko, kolik má Liga členů? To přesně jako číslo neumím odpovědět, protože jsem nenašla žádnou statistiku, ale jako rosteme opravdu velkým tempem, takže bohužel číslo vám nepovím, ale vemte si, že nás volilo tolik lidí, ne všichni, teda samozřejmě jsou členy ligy, ale mnozí, co mohu říct já, za poslední rok, tak těch nových členů máme opravdu hodně. Dobře, tak a máme tady další dotaz SMS-ku. Zdravím obě milé paní, děkujeme. Jsem smutná z vývoje v Itálii, neboť kamarádka žijící v Římě říká, jak tam již nyní je život komplikovaný. Nepracují muslimové, dělají bordel, kriminalitu. Co bude dál? Co podnikne Matteo Salvini, než budou další volby? To bude o dost horší. Tak samozřejmě paní Marie, že je to paní Marie, ano. Ano, paní Marie má pravdu, ano, v Římě to je ještě horší než třeba na severu, tam, kde bydlím já, v kraji Veneto. Protože samozřejmě záleží taky právě na starostovi města, speciálně teda Řím, už je dlouhodobě velice zanedbaný a tam opravdu lidi se setkávají s velkými těžkostmi už i tak, co se týče vůbec komunikací a tak dále, jo, a služeb, běžných služeb, takže je to ještě horší. Teď jsme zase opět zažili problémy s tím, že se tam hromadili odpadky, vypadalo to příšerně, jo, takže není to jednoduché, no a teď se do toho přidávají samozřejmě ještě tyto problémy s těma nelegálníma teda imigrantama, kteří samozřejmě páchají kriminalitu, protože to prostě jinak u nich nejde. S tím, že teda, jak už jsem řekla, naše kroky budou tyto, já to zopakuji. Zaprvé samozřejmě budeme velice silná teda opozice, která bude pracovat velmi intenzivně. Budeme intenzivně pracovat v komisích, jak už jsem řekla, je to asi 11 nejdůležitějších komisí, kde máme teda předsednictví, takže samozřejmě máme možnost a právo nepustit všechno, co oni si vymyslí a potom se zaměříme na krajské volby. Je to dohromady 9 krajů, který mají volby, takže ty nejdůležitější samozřejmě si hodláme získat. A máme k tomu velmi dobré předpoklady, takže co se týče práce jako takové pro lidi, tak jsme stále k dispozici a určitě budeme mít slovo v kapitole aspoň tímto způsobem, s tím, že si myslíme, že stejně do toho roku 2023 ta vláda nevydrží. No v Itálii ta situace je opravdu špatná. Mám takovou
informaci od člověka, který v Itálii byl na dovolené v hotelu, měli soukromou pláž a majitel toho hotelu doporučoval, aby zůstávali pouze na té pláži soukromé a nechodili nikam jinam, že je to nebezpečné. Takže těžko to posoudit, nebyli jsme tam, nebo kdo tam byl, tak se s tím třeba setkal v některých oblastech víc, v některých asi míň, ale žádná radost jet do Itálie asi brzy nebude. Tak a já máme se tam další, podívám se na další. Zeptám se ještě vašeho skvělého hosta, jakou má odpověď a i Mateo na zradu Cyprase v Řecku. Dobrou noc, Pavel. Jo, no, tak jako já bych se k tomu ani nevyjadřoval, protože si myslím, že je absolutně jasné na názory na Cyprase. Ne, absolutně negativní, že jo. Tak je to zrádce. Samozřejmě. Toho, co hlásal. Podíváme Přesně se na další SMSku. Dobrý večer, otázka. Jsou v Itálii no-go zóny, jako jsou ve Švédsku a je na internetu nějaká mapa těchto zón? Jo. Děkuji za odpověď. Pan Valenta z Českých Budějovic. Tak ještě úplně tak jako drastický no-go zóny, jako je ve Švédsku, teda nemáme, ale jsou ve městech, speciálně velkých městech, jsou oblasti, kde se samozřejmě sdružují a je tam větší pravděpodobnost, teda, že by mohlo dojít k nějakému incidentu. Mapu jsem zatím neviděla, abych pravdu řekla, ale samozřejmě jsou jisté zóny, kdy teda lidi si dávají pozor, jestliže musí teda projít, jestliže tam jsou třeba ty nájemní domy města, které postupně získávají právě imigranti místo teda potřebných chudých Italů a tam potom teda ta kompozice je vysoká a speciálně třeba v Miláně, když to tak řeknu, u těch různých velkých parků, jako je Rogoredo a tak dále, kde se teda prodávají drogy a kde se teda stalo více znásilnění a to i třeba na starých osobách, na starších osobách, na důchodkyních, který třeba po ránu brzo venčili psíka, tak byli dokonce přepadeni a znásilněni v minulosti 20-letými migranty, takže si umíte představit, že to je opravdu strašná představa, že by jich tady mělo být ještě víc. O přestávce jsme se, Moniko, bavili o tom, že Conte pracoval pro Vatikán. No, právě jsme se bavili o tom, že jsem četla takový docela zajímavý článek, takovou studii. Právě v této době vytahávají se různé takové ty informace, které vlastně byly velice dobře uschovány a bylo tam napsáno něco v tom smyslu, že právě Vatikán má nějaké zájmy nebo jestli se spolupodílí na vyučování právě advokátů, kteří do budoucna počítají, se kterými do budoucna právě počítají, že budou právě hájit zájmy právě toho Vatikánu. Takže tam bylo právě naznačeno, že touto školou prošel i Conte. No, když se na to podíváme, že vlastně papež, antipapež František je dosazen globalisty, tak se ta skládanka dává docela dobře dohromady. On vlastně Conte, když byl u papeže, nechci se splít, ale myslím, že to bylo minulý týden, tak od něj dostal dokonce růženec. Tak je to zcela jasné. Nehledě na to, že vlastně on by to měl být už poslední papež, tak jak je předpovězeno, a funkci vedoucího, řekla bych vůbec jako věřících, jo, nebo všech sloučených náboženství by mělo převzít OSN.
No, každopádně je nadmíru jasné, že svým chováním spousta věřících od církve aktivně jakoby odstupuje a on je vnímán spíš jako právě člověk přesně, který je ty věřící nezdružuje, ale vyloženě rozděluje. No tak samozřejmě, kdo má zdravý rozum a vidí, co on hlásá, že hlásá hereze a papež hlásající hereze de facto nemůže být papežem, tak vidíme, o co tam jde. Jde o vlastně zničení křesťanství a konec konců i ponížení křesťanů, protože strašně vadí, když jsou někde kříže a tak dále, že to ponižuje muslimy, ale muslimové si mohou dělat cokoliv a jsou podporováni, takže vidíme, kam je to tlačeno. To je opět ta islamizace, o které jsem mluvila. Ano, přesně tak. Bohužel musím říct, že osobně znám lidi, kteří, já to řeknu takhle, pro Vatikán pracují, to znamená různé kněží nebo jo, funkcionáře třeba i z kláštera a tak dále. A oni jsou právě rozděleni i oni přímo. Jako, jo, takže ty vy víte, že tamhle v tom kostele hlásá vlastně odkaz třeba papeže a když to v tom druhém vlastně zůstal, dá se říct, ten farář nebo kněz, řekněme s tím zdravým rozumem a nehlásá, vlastně necpe se do politiky a hlásá lidem prostě věci, které jsou tak nějak spíše snesitelné, nejsou to násilnosti prostě, že když teda nebudete, já nevím, volit tamhle pro imigrační stranu, tak nejste správní křesťané a tak dále, což naopak právě hlásají ty, kteří následují stopy Bergoglia a to potom vidíme například před Vánoci, že tyto osoby místo, aby teda postavili jesličky, klasické jesličky, že jo, Betlémek, tak potom tam staví ty figury do nějakého člunu prostě migrantů a tak dále. No je to co jsem říkala. Přesně. Jedná se o to, aby křesťanství bylo vymíceno a aby křesťané splynuli právě s těmi muslimy. Nemáš, Moniko, pocit, tak, že teď globalisté strašně tlačí velice, jak řekla bych, na pilu, protože oni potřebují rychle něco provést. A ten proces, který probíhal pomalu, se teď urychluje a zvláště odstavením, když to tak řeknu, Salviniho z vlády, který vadil. Ano, samozřejmě mám ten pocit, že právě, jak ty říkáš, tlačí na pilu, snaží se všechno urychlit a myslím si, že se to děje proto, že vidí, že právě ty lidi nebo ty občané, když teda budu třeba mluvit o té Itálii, tak opravdu třeba strana, jako je Lega, má čím dál tím větší podporu a oni se bojí, že když by to tak pokračovalo dál, že by nemohli uskutečnit ty jejich plány, který na nás mají a proto se muselo udělat to, co se udělalo a zamezit pravoplatným volbám. Já se ještě zeptám, v Itálii se uvažovalo o dvojí měně. Jak to vypadá v současné době? Co se týče tohoto, tak vlastně v poslední době se o tom nemluvilo, že ten návrh tam byl jasný, že by se udělalo něco jako stravenky. Jo, který by teda platili i třeba, že by si lidi s tím zaplatili složenky a bylo by to vlastně umoření dluhu, který má stát vůči podnikatelům, kterým má vrátit peníze za DPHčko, takže samozřejmě, kdo by na to přistoupil, takže by teda se použila tato paralelní měna. Měna jako taková se samozřejmě nedá, že jo, to euro, to už, kdo už padl do europasti, takže musí, není to tak jednoduchý vůbec jako z toho vylíst, jo, i když samozřejmě spousta lidí by chtělo.
nařízení nebo představa Matea Salviniho ohledně dluhu, který má Itálie vůči Mezinárodnímu měnovému fondu, byla i o tom, že se budou podporovat podnikatelé. Ty jsi mluvila také o tom, že se budou snižovat daně, aby ta daňová zátěž nebyla taková velká. Teď vlastně všechno půjde zpátky. Takový ten rozvoj Itálie bude stagnovat a její dluh poroste. Ta stagnace samozřejmě tady bude, protože vlastně to bylo nastavené, veškeré to počínání bylo dobře propracované. Samozřejmě, když máte menší daně, tak daně platí každý a když umožníte vlastně, aby se rozběhly velké strukturální práce, tak samozřejmě spousta dalších lidí tu práci dostane a takže vlastně postupně se dostávají lidi z toho bludného kola. A to opravdu všichni, nebo většina samozřejmě lidí vzhlížela teda k této možnosti jako opravdu k záchraně, protože lidi, kteří žijí, kteří přišli o práci, třeba jako například manželé, kteří přijdou o práci, protože pracují ve stejné továrně a najednou je rodina úplně bez příjmu, tak jako to opravdu v Itálii se děje a takový lidi jsou a je jejich opravdu hodně, takže ta naděje opravdu byla veliká a teď v tuto chvíli samozřejmě tato nelegální vláda tuto možnost maří. Jasně. Jak to vypadá s rozpočtem? Itálie měla problém s Evropskou unií a Evropská unie nechtěla povolit překročení o určité procento. Myslím, že tam byly asi 3% HDP. A zatímco jiným státům, jako je Francie a Španělsko, u nich nebyl problém, aby došlo tady k tomu navýšení, tak Itálie měla neskutečné problémy, dohadovala se s Evropskou unií a nakonec i se došlo ke snížení toho schodku. Jak to vypadá teďka, když teda bude Itálie poslušným mopslíkem? No tak samozřejmě. Nebude problém. Nebude zase problém, to jako vidíte, že tam se dohodnou, samozřejmě to bude stát nějakou zase jako na jednu stranu uleví a na druhou si vezme, to si nebudeme jako namlouvat, že by jako bankéři někomu někdy něco jako slevili, že jo. Ale tak určitě popota prodloužej malinko jak se tomu říká, to vodítko, jako má pes, tak prostě to vodítko nebude jednometrový, ale bude třeba metr a půl, ale furt budeme na tom vodítku, že jo? Mm-hmm. Člověk, když se nad tím zamyslí, tak migranti něco stojí. Hospodářství stagnuje, a to nejenom v Itálii, ale vlastně v celé Evropské unii, a nejenom tam, ale i v Americe. Takže na co se čeká? Mě z toho jímá hrůza, když si představím, že Mezinárodní měnový fond a banky tisknou peníze jak na běžícím páse, nejsou ničím podloženy ty peníze. Jak, kam to může vést, Moniko? Kdybych měla odpovědět vyloženě upřímně, tak ti řeknu, že to ani nechci vědět, nechci si to vůbec představovat, protože opravdu je to zapeklitá situace a věřili jsme samozřejmě v této vládě tomu, že se nám podaří udělat tu změnu, udělat ten převrat takovej samozřejmě v uvozovkách jako normálnímu ano, obrat, dá se říct. Kdežto, jak vidíme všichni, tak hnutí
pěti hvězd, které o sobě tvrdilo, že to je hnutí, které udělá změnu, které chce revoluci, tak nakonec vlastně se dala dokupy s PD a teď tam mají dokonce Gentiloniho jako komisaře přes finance v Bruselu, no tak to je opravdu absolutně, to je jako, kdyby mi to někdo řekl, já nevím, před pár měsícema, tak bych tomu ještě nechtěla ani věřit. Že je to vůbec možné. Ano. Tak u nás tady máme taky ministry, kteří jsou naprosto neschopní, anebo možná spíš všeho schopní, a také zůstává nad nimi zdravý rozum stát, ale v současné době ve světě asi zdravý rozum není žádoucí a tady u těch lidí asi umřel. Nebo já si to neumím jinak představit, ale je pravda, že ten mamon, jo, peníze, to je prostě jejich moto a nehledí nalevo, napravo, natož na národ. Takže asi. Když už jsme u těch paradoxů, tak jsme se bavili o tom minule, jak v tom městě Bibiano byl vlastně ten obchod sociálek s těma dětma, jak prodávali ty děti do těch různých rodin i třeba jako. A teď vlastně ty hvězdy hřičely, že jo, nikdy se nedáme dokupy ze stranou z Bibiana, takhle o ano. nich mluvili. Dokonce ten jeden z těch hvězdiček začal psát knihu a měl vydávat knihu prostě o tom Bibiano, no takže jako kniha jaksi na světě vypadá jako, že není najednou z ničeho nic, nevím. Ale no tak jako on byl taky jediný proti tomu, aby se dali dokupy, že jo, protože jako těžko teda. No, ale vidíte, to jsem ale nechtěla úplně říct jenom tohle. A samozřejmě teď si vemte, že co se týče ministerstva přes sociální věci, tak to dali právě tomu té straně z Bibiana, jak oni je předtím jmenovali, jo. Takže to je opravdu úplně neskutečný. Tak to je skutečně paradox a možná, že to hnutí těch pěti hvězd, že brzy asi bude mít velké problémy se stranou socialistů, se stranou Partito Democratico. Partito Democratico, tam rozhodně šlo vládnout a ne poslouchat nějaký hvězdy, jo. Tak já tady mám ještě SMS-ku, přečtu jí, je od pana Valenty. Dobrý večer, nemyslíte, že by vytvoření mapy no-go zone nebo zločinnosti migrantů byl od ligy zajímavý počin? Ono se to pak za rok pěkně nastřádá a je víc jasno, jaký má tam migrace přínos. Děkuji za odpověď a my zdravíme. Ano, zdravíme, no, tak samozřejmě statistika různých těchto míst, která se začíná vyvíjet, je potom samozřejmě zajímavá právě v tom, že je tam vidět právě ten nárůst, ten vývin všeho. Oni existují samozřejmě tabulky, jo, tabulky teda zločin, kde jsou teda zapsané ty kriminální činy a kdo je udělal a statistiky teda, kolik vlastně je dle národností lidí teda za mřížemi a tak, ale samozřejmě myslím si, že to není špatný nápad udělat nějakou mapu z toho důvodu spíš jako, že tam přijede do té Itálie turista a aspoň bude vědět teda, do jaký čtvrti by teda nemusel zrovna chodit, protože to samozřejmě ty lidi nevědí a mohli by se možná předejít i nějakým problémům. Každopádně jako nápad to opravdu špatný není. Říkám, nejsme na tom teda jako jinde, kde teda opravdu tam neprojdete živá, ale už jsou ty zóny některé, kde je opravdu záhodno spíše teda vynechat. Já bych ještě k tomu snad řekla tolik, že ta představa, jak bude vypadat Evropa, tak mě to připomíná film Planeta opic.
Do Evropy přicházejí lidé, kteří nemají žádný vztah k zemi, k této kultuře. Oni byli vychováni naprosto jinak. A když se podíváme do afrických měst, tak tam vidíme jakési kůlny pobité plechem a je to opravdu neradostný pohled se podívat na ty předměstí. Možná, že někde v centru ještě jsou nějaké zbytky stavení, které tam postavili Evropané, ale ta vize té Evropy, tak jak já ji vidím, je přímo šílená. My se budeme blížit k Africe. Nikoliv, že by se Afrika přiblížila Evropě, bude to právě naopak. Takže, vážení a milí posluchači, já jsem dneska docela zklamaná, právě protože i tím senátem prošla nová vláda v Itálii. Pro mě to byla ještě pořád taková jiskřička, že by se to tam mohlo zadrhnout. Bohužel dopadlo to tak, jak to dopadlo. A já docela přeji pěti hvězdám, aby se rychle vykoupali v tom hnoji, který tady oni sami nastavili. A aby si uvědomili, že asi takhle to nepůjde. A vypověděli koaliční smlouvu. Čím dříve, tím lépe, protože tohleto složení vlády, tento kočko-pes, nadělá víc škody než užitku. A jí má mě z toho docela hrůza. Ode mě je to, vážení posluchači, dneska všechno. Já předám slovo Monice, aby vám ještě na závěr řekla, co má na srdci. Tak pro mě to samozřejmě taky byla jiskrička naděje. Bohužel těch lidí, kteří nebyli v naší, teda dá se říct, na naší vlnové délce, byli třeba z Hvězdiček anebo z jiných, takže těch bylo pouze 5, že jo, takže to nestačilo. Hold, peníze a sliby jsou velmi velký motiv pro určité lidi. Nicméně, jak jsem řekla, teď není teda bohužel čas na to se nějakým utápět v slzách, ale musíme si vyhrnout rukávy a opravdu dělat. Lidi jsou s náma, lidi nás podporujou. Teďkon budeme mít velký sjezd jako liga a pro lidi už teda byl vlastně vyhlášena velká demonstrace na toho 19.10. v Římě. Slyšela jsem spousta lidí i z Čech a i z jiných států od koordinátorů ligy ve světě, že teda se chystají i z těch jejich států lidi, kteří přijedou do toho Říma a bude pěkné, když teda uvidí svět, jakou podporu vlastně má ta liga, protože to je podpora, už ne, když si to tak vezmete nějaké politické strany, ale je to podpora vlastně toho vlastenectví a záleží na tom vlastně ty důsledky a následky nás všech Evropanů, takže si myslím, že teda toho 19.10. v Římě uvidíme vlád vlajky různých evropských států a i neevropských, si myslím. Já doufám, že tam budeš i ty. No já tam budu 100%. Já tě poprosím, kdybys byla tak hodná a poreferovala nám. Určitě. Pokud to půjde, tak i třeba v přímém přenosu. Slibuji. Tak, děkuji. Tak ještě Martine. No a můžeš tam případně v tom přímém přenosu udělat tak nějaký rozhovor s Italií, aby posluchači slyšeli přímo názory, jo, lidí, kteří žijou v Itálii. To není vůbec špatný nápad. To by šlo tak udělat. Ano. Tak budeme držet Itálii palce. Tobě, Moniko, aby se ti dobře dařilo a aby jsi se zúčastnila všech důležitých věcí a byla si stále tak platná, jako seš. A díky za tebe a za ligu a také za Salviniho. Vážení a milí posluchači ze Svobodného rádia Studia Kladno, se s vámi loučíme. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a také samozřejmě dobrou noc. Hezký. Naslyšenou. Naslyšenou a hezký večer.
budou následovat zprávy. Dáme si ještě písničku od Luciana Pavarottiho Ave Maria. Takže to bude taková hezká vzpomínka.